Velkopavlovické vinobraní je tradiční akce, kterou není potřeba široce představovat. Jak oslavnosti říkají místní, nabízí plnou náruč zážitků pro celou rodinu. Ve víkendovém programu nechybí folklorní prvky, jarmark, divadlo a samozřejmě ochutnávky vína a burčáku. My jsme pro vás letos zaznamenali atmosféru pátečního večera, která se nesla v duchu populární hudby. Během pátečního večera se návštěvníci vinobraní mohli nechat unést latinsko-americkými rytmy a prvky reggae hudby, se kterou ovládli pódium populární Jojo Band. Jihomoravské publikum je dneska senzační a je vždycky senzační, ale i v Praze jsou taky jako senzační většinou, jako jo. Ale na Jižní Moravě je to vždycky tak, to je dobrý, to je prostě, my se jezdíme rádi a není co řešit. Jak jste říkal, jsme na vinobraní, jaký vztah máte k místnímu vínu? Velmi kladný. Já mám rád suší vína, přiznám se, takže ano, Veltlín třeba, nebo Shadow Rulandu a podobný takový, jako, tak I love it. Jak správně říká můj kamarád Bolek, Polívka, jsem přítel lehké opilosti. Každý ročník slavnosti je doplněný o nějakou novinku či zajímavost. Letos si tedy přišli na své zejména fanoušci populární hudby. My se vždycky snažíme ten pátek sem pozvat nějakou populární hudbu, buď ať už rockové skupiny, anebo ty populární. A nás se to letos trošku sešlo, že máme vlastně jak Jojo Band, tak máme Argemu. My jsme vlastně přecházeli s programem z roku 2020 na rok 2021, takže ten byl sestavený vlastně a víceméně byl skoro daný. Já vždycky říkám, nebo si myslím, že třeba ten pátek je pro těch místních, anebo respektive pro těch, co jsem, jako co jsou tady z okolí, protože ty skupiny dojedou za nima, nemusí za nima jezdit jakoby do jejich bydliště. Jo, Pražák jsem asi nepojede na Jojo Band, Pražák jsem třeba jede na ten burčák, na víno a na folklor. Ale toto jsou jakoby, aby jsme jich přitáhli sem za domácíma. Vinobraní je samozřejmě hlavně oslavou vína. My se snažíme vždycky pro těch vinařů to udělat tak, aby si i oni vydělali. Takže bývá tady kolem 6-7 stánků, myslím, že dneska tady bude taky 6, protože kdybych tady byl zase víc, tak ta kapacita toho areálu není taková. A sice výběr samozřejmě pro návštěvníků by byl lepší, ale zase je potřeba myslet i na to, aby ti vinaři si vydělali nějakou korunu. Takže se každý rok střídají? Já to nechávám na nich, víceméně oslovuji vinaře z Velkopavlovického spolku a potom ještě i další, ale většinou to vždycky ostává na těch vinařích ze spolku Víno z Velkých Pavlovic. Většinou každý rok se účastníme, jelikož děláme to ve třech, tak nemáme moc čas vycestovávat, takže jsme rádi, když je tato akce v Pavlovicích, že to máme kousek. A jak byste tu akci zhodnotila? Já myslím, že lidem se to líbí, počasí vyšlo, sice není moc teplo, jelikož fouká studený vítr, ale hlavně neprší a to je důležitý. O jaká vína je dneska u vás největší zájem? Já myslím, že je to takový všeobecný. Někdo rád suchý, někdo polosladký, je to takový fakt půl na půl. Máme všechna vína od suchých, polosuchých až po sladké i červené máme, takže výběr veliký. A o která vína je dneska největší zájem? Já bych řekla, že se dneska hodně ptají po bílých suchých, že spíš do těch suších. Jak byste zhodnotil letošní burčák? Letošní burčák začal trošku později, protože bylo chladné léto, chladnější podzim nebo chladnější srpen a teďka jako podzim nám celkem počasí přálo, takže teďka počasí je výborné a burčák začíná pomaličky jako kvasit a už sklízíme hrozný z muškátu, z milleru a burčák je výborný s pikantní kyselinkou. Velkopavlovické vinobraní je oblíbená tradiční akce, jak byste to zhodnotil vy? Tak jak je vidět, tak je tady poměrně dost lidí, takže o akci je zájem, je to výborně zorganizovaná akce, jsou tady vynikající vína, samozřejmě i burčáky, takže všichni zákazníci jsou nadměru spokojení. Následující sobotní program patřil folkloru a lidovým tradicím. Celé vinobraní pak zakončila oblíbená zábavová kapela.
Z Velkých Pavlovic se s vámi loučí Regionální televize Jih.